Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás pozval na další koncert dvou souborů, a to Kolegia pro duchovní hudbu a Konzorcia Muzika, který se bude konat v Klatovech v kostele svatého Martina na Hůrce v polovině září, respektive 15. září od 18 hodin. Tento koncert není zcela typický a srovnatelný s dalšími koncerty. Naše tělesa se snaží zejména o to znovu objevovat hudbu klatovského regionu a klatovských archivů, tak samozřejmě toto zůstává stále v platnosti. Uslyšíme skladby Františka Xavera Brixiho, uslyšíme skladby Isfrida Kaisera, ale krom toho také uslyšíme hudbu soudobou, respektive hudbu 20. století. Kromě českého skladatele Jana Hanuše si vyslechneme také skladby od jihoevropského Javiera Busta a skladatelů dalších. Doplníme ještě koncert o skladby Ignáce Brentnera, což byl česko-německý skladatel, který se narodil a zemřel v jihozáporočeských Dobřanech. Nejmladší skladbou tohoto koncertu bude skladba, která vznikla v tomto roce, čili v roce 2019, a na svědomí má mladý, nadějný plzeňský skladatel Václav Špíral.